Strana 41. Cvičení 3. Přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Úloha A. Narýsujte úsečku AB. Délka úsečky AB rovná se 6 cm. Pomocí kružítka sestrojte přímku M, která prochází středem úseč, úsečky AB, tak, aby platilo. Přímka M je kolma s úsečkou AB. Začínáme náčrtem náčetkem, protože si potřebujeme ujasnit, co se po nás chce. Takže začínám úsečkou AB, jejíž délka je 6 cm. Pomocí kružítka sestrojte přímku M, která prochází středem úsečky AB. Takže ten střed bude někde tady, ten najdeme. Bot nazveme C a jestli to má být střed, tak tady musí být vzdálenost AC 3 cm a CB také 3 cm úsečky. Tak a teďka ta přímka ještě má nějakou vlastnost. Tak, aby platilo, přímka M je kolmá, čili tady. Ta přímka no, musí svírat s tou úsečkou pravý úhel. Tak, no, jdeme na to konstrukce a já si myslím, že ta konstrukce by mohla zabrat víc místa. Takže já si tady budu rýsovat někde. Tak, a začneme. Nejdřív tu úsečku. Krajní bod A a teď 6 cm. Délka úsečky AB rovná se 6 cm. Tak A, B, narýsováno. Pravítko si odložím trochu stranou. No a teďka mám hledat ten střed. A ten se dá hledat pomocí kružítka. Zapíchnu do jednoho krajního bodu úsečky. A v předešlém cvičení mě bylo doporučeno, tady bude někde polovina, abych ten poloměr volil trošku větší, že se mi to bude potom lépe propojovat ty průsečíky. Tak. Jedna kružnice. Dejme tomu kružnice K. Tak přemístím kružítko, nehnu s poloměrem, zapíchnu do druhého krajního bodu přesně. Narýsuj druhou kružnici s jiným středem, ale stejným poloměrem. Tak a tu popíši třeba M. Posunu si papír, ale pravítko budu potřebovat, takže ještě takhle. No a co mi tady vzniklo? Dva průsečíky. Dejme tomu bod K a bod L. A teď ty průsečíky spojíme. Tak. A teďka No, dělá se to lépe, když jsem zvolil ty větší, větší poloměry. Tak, dejme tomu. No, ale tady jsem zvolil špatné pojmenování kružnice, protože ta přímka se má jmenovat M, takže já to tady přejmenuji na L. Tak, a tady je ten bod C. Je opravdu uprostřed, pravítko, 3 cm, 3 cm, výborně. A svíráme zde pravý úhel, na to si vezmu trojuhelník s ryskou, tak přijedeme, výborně, rysku přesně a nejdelší strana přesně přiléhá k té přímce M. Tak, zápis na konci. E, aby tohle byl střed, tak délka úsečky AC rovná se délce úsečky BC. To jsme dokázali i měřením. A ještě jsme dokázali, že přímka M je kolmá k úsečce AB. To jsme všechno narýsovali. No, pěkná úloha a teďka nezbývá nic jiného, než abyste ji vyřešili vy sami do sešitu.